Dovolte mi, aby vás přivítal na zápase 29. kola Fortuna ČSL, a to mezi týmy TJ Štěchovice a FK Litoměřicko. Dnes se jedná o zápas mezi 8. týmem, tedy Štěchovicemi, které mají na svém kontě 40 bodů, a Litoměřickem, které má na svém kontě o 1 bod více, tedy 41. Dnes se zároveň jedná o dvoustý zápas Štěchovic v rámci ČSL. V této bilanci po 199 zápasech mají na svém kontě 70 výher. Určitě za malo hasiče. Ale jako tam ten Franěk, který tam to udělá.